Dobrý večer. Dnes se ohlédneme za výročím 17. listopadu let 1989 a 1939 a zavedeme vás mimo jiné na tradiční dny geografických informačních systémů v Liberci. U památníku bojovníků za svobodu se o minulém víkendu sešly významné osobnosti, politici, ale i běžní občané, aby si připomněli události 17. listopadu roku 1989, tedy sametovou revoluci, ale i krvavou nacistickou perzekuci studentů vysokých škol v roce 1939. Vzpomínáme nejen rok 1939, ale hlavně rok 1989. Myslím si, že oba dva svátky stojí za to slavit. Trošku mě mrzí, že tento svátek se jmenuje Den boje za svobodu a demokracii. Ten Mezinárodní den studentstva nám z toho tak trošku vypad a myslím si, že je to škoda a že i toto bychom si měli připomínat. Říká se, že významný den je takový den, kdy si člověk vzpomíná celý život, kde v tu chvíli byl. A já, když se setkávám se svými přáteli, tak vždycky si vzpomenou na to, kde v tu chvíli byli. A takže považuji 17. listopad za velice významný den. Nehledě k tomu, že samozřejmě to začala nová éra demokratické společnosti a je potřeba těm mladým, kteří tuto vzácnou chvíli nezažili pochopitelně, tak připomínat, jako nám připomínali rok 39, kdy se taky bojovalo o demokracii naši rodiče. Libereckou knihovnu obsadili tento týden už tradičně mapy v různých podobách. Konaly se tu dny geografických informačních systémů, které každoročně pořádá Liberecký kraj ve spolupráci s Technickou univerzitou a Hasičským záchranným sborem. Je to akce, která vlastně shrnuje mapové portály, shrnuje prostě veškeré možnosti datové, jak v rámci kraje, tak v rámci určitých rezortů. Akce je určená především studentům, kteří si v knihovně mohou vyzkoušet nepřeberné množství technologie, které dnes moderní geografii nabízejí. Samozřejmostí byly nejrůznější interaktivní aplikace. Největší letošní raritou byla mapa vůní. Každoročně mohli studenti v tvorbě mapy soutěžit. Moderní technologie ovšem nejsou jen pro zábavu. Jejich velký význam se ukázal například při povodních v roce 2010, kdy měli záchranáři k dispozici velmi podrobně zpracovaný povodňový portál. Využití například v oblasti životního prostředí či zemědělství je ale mnohem víc. Je tam například IPPC, je tam mapa programu rozvoje vodovodů a kanalizací. Jsou tam mapové portály, které se dají využít třeba i v rámci včelařství, zemědělství a podobně. Chytrost i taktickou vyzrálost mohli dnes prokázat studenti při krajském kole soutěže Piškvorky, které se uskutečnilo na libereckém gymnáziu FX Šaldy. Je to teda pátý ročník, pokud jsem seznámen dobře s tou historií, a my vlastně ty poslední ročníky jsme i z Libereckého kraje podporovali, a tak jsem si říkal, že taky by bylo záhodno, abych se podíval konkrétně vlastně na tu soutěž, jak to funguje. Myslím si, že docela dobře, mají to kluci dobře zorganizovaný. Jsem rád, že se to účastní vlastně školy, které chtěli, nebo teda žáci ze škol, kteří chtěli, a to z celého Libereckého kraje, takže to si myslím je fajn. A musím potvrdit skutečně, co už jsem říkal, že to mají moc dobře zorganizované. Co můžu mluvit za sebe, tak Piškvorky určitě trénují mozek. Jednak i se hrají profesionálně v Piškvorkové federaci, takže jsou v tom i nadnárodní turnaje. Ale tohle je turnaj, který má vlastně Piškvorky přiblížit jako obyčejným žákům, nebo nikdo z nich není obyčejný. Tady už vidíte jenom ty nejlepší z kraje. Ale Piškvorky, když je chcete hrát opravdu dobře, klidně si můžeme potom i zahrát, tak jsou opravdu náročné na analytické myšlení.